nazar, dajme gen, a ja vás vítam u takového speciálnějšího videa na mém kanále, který jsem ještě nedělal víceméně, nebo ne, ještě jsem takový video nedělal. V tomhle videu vám ukážu, jak jsme vytvořili cosplay, který už jste někteří možná viděli. Tady cosplay na Azriela, který jsme vytvořili, dokončili jsme ho teď nedávno a bral jsem ho na brněnský Anime Fest, o kterém budu mluvit na konci, hodím tam pár videí, co jsem natočil, nějakou takovou jakože reportáž, nebo ne reportáž, jenom spíš takovou ukázku, co se tam tak plus minus dělo, takže určitě zůstaňte až do konce. Taky pokud přemýšlíte, co to tady je kolem mě, proč nejsem v obvyklým tom, tak protože všude jinde teď bejt nemůžu, tohle je teď takový jediný spot, kde for real můžu bejt. A taky bych si tam musel nastavovat všechny ten green screen, všechny tyhle blbosti, co se mi fakt dělat nechtělo, takže je tady trošku horší akustika, trošku se to ozývá, světlo je taky na houby, ale je to jenom tahle úvodní scéna, pak už to bude lepší, slibuju. Takže teď tady budete mít nějaký sestřih, nějaký prostě making of toho cosplaye, abyste věděli, abyste viděli, že to nebylo zas tak jednoduchý a abyste taky viděli, jak to dopadlo. Protože na to, že nám to zabralo jen týden, jsme to rašili prostě přes týden a za týden jsme to udělali, si myslím, že ten cosplay vypadal docela dost dobře. A podle reakcí lidí na Anime Festu to asi dost dobrý bylo, protože jsem rozdal takových fotek, co jsem v životě neviděl. Každopádně já už to tady vůbec nebudu zdržovat a užijte si video.
kus výroby rohů. Kus pájkou zahladíme. Je. Speciální metoda. Nemusí to být nutně celý hrbatý, jo? Chtěl z oblouk. Ale tak jako ten... Hele, bych to možná takhle nechal. No, dobrý, ne? No, jako jo. Druhá součást je šmirglíček. Když si to utrhneme. A teď to musí krásně zahladit. Ten věnec stojí 12 korun, tak není zase tolik co ztratit. Neprozrazuj materiál. Musím. O tom to video je, hele. Proto to video děláme. No. Když si bude chtít někdo jiný udělat low budget a z jeho cosplay, tak takhle na to. Věnečky z polystyrenu za 12 korun. Aranžerský věnečky. Aranžerský. Aranžerský. Ne. Tak. Roh jak živej. Ještě tady tu dírku. Takhle. Zahladíme. Jo? To je nádhera. zmenšit se to dá trošku zúžit, ne? No, tlustší a větší. Škoda, že nemáme takovej, že? Ten je zase malej. Ten je nejhezčí tady. Tady. Ne, ukaž. Tenhle je dobrý. Tenhle tak akorát. Ho zúžím. Zúžit a zmenšit, ne? Tak, výsledek mojí práce. Rohy jak živý. No, kdyby to někoho zajímalo, použila jsem polystyrénový věneček na aranžování věnců. Potom jsem použila pájku na odkrajování polystyrénu do požadovaného tvaru. A taky jsem použila na závěrečné zahlazení šmírgl neboli šmírkovací papír. Bylo tam napsaný standard 60A nebo C. No prostě šmírgl hrubšího zrna a prostě potom jsem to mistrovsky dohladila. No, myslím si, že kdejakej kozel by mohl těmhle rohům závidět. Chudák čepička, ukáž. Možná i tady toto. To vypadá ušanka zevnitř, ne? No. Tam bude. Stejně tam budeš nakonec. No jo, to je takhle. Úplně vidět, že pracuješ, že tady taky něco děláš. Ještě tady toto. Nemám skřípec. Došli skřípec. No, připichni mi to do hlavy. To je materiálu. Na tebe spotřebuju, to je hrozný. No. Potřeba tam tu... Skřipce tam ale jako ve výsledku nebudu. To tam budeš mít. Aha. Takhle můžeš jít. Jo. Aha. Určitě. Skvělý.
Dáme tam ty rohy. Udělala jsi mi na hlavě velký kokon. Koko? Co? No. Kokon. Co ty žela jsou, jo? No musím to přiheftnout k tomu. Navleč ty, mě to. Ty mi jdeš šít něco na hlavu. No, hlavu ti přišiju. To je docela nepříjemný pocit. Taháš tu nic z té hlavy. Tak... jako neúplně, co bych chtěl. Jestli tam přišijíš vlasy, jako moje vlasy. Já to nechci mít permanentně, já jdu zítra do školy. Au! Sorry. Neuhýbej. To je reflex. Ježiš, jedno píchnutí. Děláš. No bylo by jednodušší, kdybys to sundala z té hlavy, držela si to a šila tak jako... No to právě mě se ztratí ten tvar. Hele, jako to tvý vlasy? Ano, jsou tam moje vlasy. Tak. Ty jsi mi tam přišila vlasy. Buď rád, že jsi tam nepřišila mozek. Nehejbej, jsem tě píchnul. Už se stalo. Bude to ucho jako opatrně, jo? Jako... Nevadí už to. Tak stejně máš trochu odstátý, no tak co, ne? Tak to heftnu. Heftnu to k tomu. Sice mi u toho. Hej! Ty ho děláš chvál. Tak si ho drž to ucho. Ježiš, jak si ho jako takhle. No, ano, takhle si ho drž, přesně takhle. Jako odložit, nebo ho sundat třeba jako. No, nemohl by zadat jinam na chvílu. Ahoj. To jsou tvoje vlasy. Jo, ty na spodu jsou moje, hele. Dolů. Co jsi udělala? Vymyslela jsem rým. Ne. Vloudila ne. Se... Hačkej. Vloudila se chybička. V hlavičce je dírečka. Dej tvoje hlu pryč. Hele, jak mi dopadá, hele, šéf. No, už to je, dívej se, no, úplně super. Ne, už jsem spravila ten rým. Ne, tak mě bejt už. Počkej, to jenom spravím. Vloudila se chybička, děravá je hlavička. Tak, jdeme na to. Skrček jeden malej černý. Toto by měla být příprava pro výrobu límce. Jakože límec. To je materiál, který by po zažehlení měl stvrdnout. Jakože stvrdit látku. Mělo by to být tvrdý potom. Který, když se to namočí, je to lepší. Tak, snad, jdu na to. Hej, pomoc. To asi nebude ta správná teplota. No, dáme radši ještě látku. Nějak se mi to nezdá. No jasný, to se přilepí k tomu. Potvoro. Už vím. Přeložíme. Tak. Cítíte to napětí? Jak je to napínavý? Stvrdne.
nestvrdne. Bude límec, nebude límec. Aby mě to nestvrdlo tak strašně moc, že bych s tím nemohla pracovat. Zatím stačí asi. Necháme uschnout. Probíhá skládání límce. Takhle tady na tom obrázku. Toto. Je toto. Nevypadá to tak ještě, ale ve výsledku. Nech si to. Ve výsledku to jistě bude vypadat přesně takhle. Takových chytrolínů je tady zapotřebí. Že? Sami nic nedělají. Já tady dělám hodně. Jenom se válí. A chudák máma, aby držela. Jelikož se to nechtělo prošívat, tak to tady vzala tady zipkáč. Neprozrazuj moje náhodou. A normálně to na prasáka sepla. No a není to úžasný? Není to úžasné? Je to úžasné. Wow. Jak je ta reklama? No není to jo, to je teleshopping, nebo telekrám. Telekrám. Není to... Vítejte v našem telekrámu. Není to úžasné? Jak si vždycky řeknou tím jménem. Bobe, jo. Taky Bobe. No to bylo tam v životě není... Ale jo. Tam je Horst a Pepi. Tam no, v životě nebyl Horst. Bob. Není to úžasné, Horste? No je to úžasné. Je to úžasné. Dnes za výhodnou cenu. Akční cena. Objednáte-li si tento límec s jednou svorkou, dostanete další svorku zcela zdarma, abyste si mohli dokončit tu druhou stranu. A to se vyplatí, Horste, to se vyplatí. Ano, to jsem nemohla vzpomenula tu větu. A to se vyplatí. To se vyplatí, Horste. To se vyplatí. Ale objednejte ještě dnes. Nejlépe i hned. Nic, jdeme pokračovat. Nějak roba už je skoro hotová. Tady. Už máme oba rukávy. Úspěch je. A novej lem. Novej lem, ano. Máme nový lem tady. Máme takový úžasný lem tady. Protože na obrázku ho má taky. Ano, na obrázku má lem, tak máme i my lem. Takže už zbývá jenom nalepit znak, dodělat límec, přilepit rohy k paruce a máme hotovo. Že? Super. Jo. Ani to nebylo tak těžký, že? Uděláte. Ježíš ksich, tak to se napadla na bílo. Ježíš, já mám takovou radost z toho lemu. Mě se tak vzpomenu. Že to je tam předla. Mě se tak vzpomenu. Je krásný. Je z něho úplně dobré ku. Mě nic nedělá ten člověk. Jenom tady chodí v hábitu a kibicuje. Prostřed se nalíme zračí. Nebo potřebuji ten upínák. Se hodilo z toho z Ricka a Mortyho. Co hledalo zip ties. All right, f*** it. Zip tie. Hned by to bylo jednodušší. A pozor, vzácný okamžik. Naše Neštvi VIP mě. Hvězda. Neštvi mě. Pracuje, něco dělá. Uvědomuji si, že já to dávám na YouTube. Já budu v televizi. Ne, tohle nemá smysl. Bohem. Mě budou vysílat. A bude to ve zprávách? Ne. Hurá, budu v televizi. Ježíš, já musím napsat celé rodině, že budu v telce. Mám další rým. Ne. Už ne. Lep, synáčku, lep.
Nebo. No takhle mu to přidělám, jo? Takhle zvohni hlavu. Takhle mu to přidělám na hlavu, takhle. No není to úžasné. Trochu se usměj, teď prosím tě se tváříš. Šáváš mi do hlavy. Mlč! A já... Ticho! Proč je tam takovej průvan? Je tam úplně ofouklo. Ježiš. O božáčku, co je ti? Že nemůže skákat ti. Pěkně. Skoč. Ne, já mám lepší. Pamatuješ tu ruskou? Je, to úplně teďka na tebe sedí. Ne. Zajka bělenky sedít. On, počkej, ne. Oni to neznají. On ušami ševelí. Pšt. Vod tak, on ušami ševeliť. Tak. Takovej rychlej vstup. Počkej, si tady udělám rychlej vstup, jo? Přišel mi tady komentář. Tady. Jestli si zkusím zahrát Yandere Simulator. Ne, nikdy. Nikdo se na to neptej. Koho? Tady od Hard Queen, jestli si zkusím zahrát Yandere Simulator. Nikdy. Pokračujeme. Co to je? Tohle. Má být toto. Ale to je zatím natužený. Toto, ta je očupřená. Toto! Ale to je zatím natužený, pak se to upraví. Jak je natužený? To jak? Já co to je? To? Já to upravím do tvaru potom. Ty to upravíš do tvaru, aha. Ty to budeš Tohle, chci vědět, jak tohle upravíš. Upravím, to se musí takhle prostě natužit a řekla jsem, že jsi nekameroval v brýlích, že nejsou krásná. Už jo. Což to mi takhle zvohnutý? Tady nebo jak? No. Já se podívat do většího trocení. Co mi to připomíná? Černokněžník Vigo? Taky a takový to zvíře, jmenuje se to Agama. A on, když je ohrožená, tak udělá takhle prst. Takhle se roztáhne, jako mi vějíř obrovský. Já bych to spíš... Zvohnul. No, jako zase jo, no. Kasej. No, ale tak pak už jim dáme tohle a máme hotovo. Nabarvíme ksicht, to je to. Proč jsem to udělal? Protože přemýšlím. Ty se chceš ukázat na kameru, drž si tepláky, prosím tě, bylo by to nepřístupný. Tepláky až pod ramena, pěkně na vesnickou. Ti lidi z měst už tak nějak jako čekají, že vesničan rovná se buran, takže vesničej se musí tak nějak jako extrémně oblíkat a dbát na tu etiketu, že jo. Můžeme prostě být svoji. Kurva, nemám koně. Na videu to tak nevypadá, ale ono to jako... Že jo, hele, tady mám totiž spousta odkrytýho krku. Chápeme se. Já jsem ti říkala, že si vezmeš ten... Rolák. Jo. Zítra 30 stupňů. Kdo to říkal? Internet. Já půjdu v 30 stupních s rolákem a s tímhle. To černý. A ještě s parukou na hlavě. Tak ti namaluju krk na černo.
To už rovnou na bílo. Tak, krk budeš mít. Tady budu mít takhle uřízlo a tady budu mít černo a tady bílo. 22.48. 22.48. Do půlnoci budeme hotovi. Tak máš hodinu. 22.48, což znamená, že máme, nebo do toho, kdy já tam mám být. Když vlastně, když počítám, že mám už být v 10 tam. Máme 12 hodin. Máme 12 hodin. 11. Máme 11 hodin. 11 hodin. Do toho než s tím vylezu ven. To vypadá mnohem víc jako tohle. Vypadá mnohem víc jako tohle, než to, co bylo předtím. Tady toto. To je dobré. To je fajn. Help! Přestaň se tlemit a pomoct mi. Běž s tím chrápat, já už to mám dost. Jak jsem říkal, tak ty musíš napřed stát. Pomoz mi. Tak snad už hlavu máš skoro venku. Ne takhle. Prdel, musíš napřed začít. To. A pronde hlava? Pronde hlava nebo nepronde hlava? Dej ju dolů. Když už to mám tady pokažený. Scény nepřístupný. Co já s tím mám dělat? Pomoc! Je 3:15. Skoro půl noc, ale máme. Máme hotovo. Ještě znak. Ještě znak, teda to je otázka 5 minut. To stejně budu dělat já. Takže jo, všechno se povedlo. Za týden. Řekni mi, že s bílým ksichtem nebudu vypadat divně. Blbě, ale ty... Máš mě podpořit tady, jakože... Nebude, ne, nebudeš vypadat, protože budu vypadat dobře. Jako... Nevypadáš jak jeptiška, ne vůbec. No už nevypadáš jak jeptiška, co pak jeptišky mají rohy. Tak já ti děkuju za to, že jsi to tady takhle ušila všecko a udělala. Je to fajn, je to skvělý. Tohle vystřihneme. Jsem nejlepší. No úplně nejvíc. Jo! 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 Takže jo, tohle bylo making of Azyho cosplay a původně jsem chtěl ještě udělat druhý video. Vydat prostě zvlášť video z Anime Festu, nějakou takovou reportáž nebo něco takového. Jenomže se ukázalo, že moje nahrávací schopnosti, jako schopnosti kameramana, nestojí za nic, takže se 90% záběru, co jsem udělal, nedá absolutně použít. Takže teď tady bude jenom pár fotek, pár videí, co jsem natočil, které se dají použít. Někteří ty fotky ještě neviděli, bylo tam spoustu. Musím říct, že na Anime Festu bylo spoustu Undertale cosplayerů, což jsem už možná říkal na začátku, už si to nepamatuju, já to točím 2 týdny s rozdílem, jo. Bylo tam spoustu Undertale cosplayerů, což jsem fakt já nečekal, takže to mě dost překvapilo, dost mile. Takže vám tady teď dám nějaký fotky, které s nima mám, protože byly fakt top notch. A ještě jedna věc, tak nějak ne mou zásluhou teda, ale zásluhou jiných, co byli v té Undertale skupince, co se tam sešla, jsem teď v kontaktu s těma ostatníma, co tam byli v té skupině, což je naprosto skvělý, protože to jsou skvělí lidi, o to, co jsem je poznal, co jsem tam s nima byl, tak byl naprosto skvělý. Ale ještě nám tam pár lidí chybí, takže pro ty všechny, co se s náma ještě nespojili, nebo no můžu snad říkat s náma, co se prostě s náma ještě nespojili, tak já i určitě ostatní by byli rádi, kdybyste se nějak ozvali, protože vás absolutně nemůžeme najít. Tím hlavně myslím Toriel, Flowey, Sanse a MTTho, jaké Burger Pants, prostě jsou ve smíru, kde je MTT Burger Pants, prý, mi bylo tak řečeno. Takže pokud byste se chtěli jako spojit s těma ostatníma, se mnou a s těma, kdo tam všechno byl, Temis, byli tam Sancové, byli tam Kary, všichni tam jsou. Takže tohle je taková message pro vás. Pokud se s náma budete chtít nějakým způsobem spojit, tak ideálně kontaktujte buď mě, anebo
někoho jiného, jestli víte někdo, kdo tam byl, tak jestli ho někde znáte na Facebooku, tak kontaktujte ho, nebo kontaktujte mě, Facebook je v popise, Amino je v popise, mail, Skype, všecko je úplně jedno, pokud to sledujete teda. Flauji říkala, že už mě prej někde viděla, ale nejsem si jistý, jestli myslela mě jako mě, nebo jo, někoho, kdo mi byl podobný. Každopádně to by bylo tohle, pokud byste se tady k tomu nějak dostali, tak bychom byli určitě moc rádi. Určitě můžu mluvit takhle za všechny, kdybyste nás kontaktovali, bylo by to super. Takže ale teď už vám tady nechám prostě pár fotek, pár videí, možná k tomu budu mít ještě nějaký komentář, to se uvidí. Ale kdyby ne, tak děkuji, že jste se na tohle video dívali. Pokud se vám líbilo, nezapomeňte hodnotit lajkem. Po případě napsat, co bych mohl na tom cosplay zlepšit, pokud už máte zkušenosti s cosplayem, uvítám rady. A já už se s vámi pro dnešek rozloučím a zatím čau. No, no, honey, I can come on. Woo!